to je těžký výběr. Nevypadá to, že by protihráč měl nějaký inferno nebo tak. Vezmem si Royal Janta. Uvidíme, jak to půjde. OK. Máme i balon, tak jsem si měl vzít lávu. Dámy a pánové. Mám tady 8 vinů a 2 prohry. Tohle video může mít 2 minuty, nebo taky 10. Vy už to víte, ale já ještě ne. Každopádně, teď je čas to zjistit. Je tak divný tohle. Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Canon Car Challenge. Vím, že tohle natáčím zase trošičku později než ostatní youtubeři, ale prostě přijel jsem teďka zdovolený a dřív jsem se k tomu nemohl dostat. Každopádně, jak už vy víte, mám tady 8 vinů a vyhrál jsem teďka těch 5 Canon kartů, prostě jezdících Canonů, jak já jim říkám. A díky tomu pak budu moct natočit později video o tom, jak je používat a kantrovat. To je ale teďka vedlejší a my si už za chvilku zahrajeme tady challenge, ale ještě předtím si otevřeme clan chestu, kterou jsem tady schovával pro to video, takže jdeme na to, jdeme si to otevřít, uvidíme, co padne. Legenda už nepadla hrozně dlouho, ale že by padla zrovna ve videu, to by bylo dobrý, ale myslím si, že šance na to je moc malá. Bohužel jenom 2 epiky zase a 168 elite barbarů, to není vůbec špatný, 13 jich mám, OK. Další věc, co tu mám, je, že jsem chtěl dát tornádo na level 6, takže to taky uděláme, sbíral jsem ho docela dlouho, takže hned ho tu máme a má o 6 víc damage. OK, doufám, že mi to trošku pomůže aspoň. To je asi všechno, co teďka jsem chtěl udělat a jdeme si teda zahrát tu challenge. A pokud mi nevyjde, tak si zahrajeme asi tady prostě normální bitvu. Uvidíme. Takže jdeme na to a snad se nám to povede. OK, máme tu první výběr. Asi zapije o něco lepší přeci jenom. Můžeme si vzít Canon Card nebo si můžeme vzít banditku. Tak si vezmeme banditku, proč ne. Teď si vezmeme třeba Splash. Je docela dobrý do těch challenge, takže to si vezmeme a vezmeme si třeba i Peku. OK, máme zajímavý výběr. Oponent si vzal Gianta, nebo ho dostal od nás a takže Peka by měl docela dobře fungovat. Tak jo, začneme tím, že dáme Peku zase dozadu. Podíváme se, co má náš spoluhráč, ten jako vždy. Skoro jako všichni tady challenge jsou hnedka YOLO a jdou hned pushovat, což se mi nelíbí. Dáme sem draka na obranu, ať pomůže Pece, tady dáme banditku, aby zabila tu princesku, takže ta mušketa už nebyla potřeba, ale to nevadí. Dáme sem goblin barrel a zatím to vypadá docela dobře. Zatím se nám docela daří. Ou, na tohle si šetřil náš spoluhráč, ale my máme blesky, OK, to je pěkný. A jedna taverka je dole, takže se nám docela teďka daří a dáme asi druhý push na další taverku. Začneme tady opět Pekou, až bude mít 10 elixírů, uvidíme, podíváme se, co má v rotaci náš spoluhráč. OK, má Canon Card, proč ne? Přesně na tohle máme tu Peku. Nepřítel tady má Gianta, ale Peka je na to úžasný counter, takže to bude pěkný. Oh, nepřítel má i Golema a Vičku, OK. Poison nám určitě pomůže. Ale teď se bojím, že Mortar se zaměří na naše archerky. Ano, přesně toho jsem se bál, ale nevadí to. Docela dobře se nám daří tady ten push. Banditka možná pomůže. Dobrý. OK, tenhle ten push se asi nevydaří tolik jako ten minulej, ale i tak se nám docela vydařil. O, pěkný, tady ten push se daří líp než jsem čekal. A Peka možná zaútočí na tuhle tu věž a možná by to mohlo jít i na 3. Tak to je pěkný. A náš nepřítel, nebo aspoň jeden z našich nepřítelů, zdá se, že to vzdal. A nepřítel na 3, pěkný.
Takže good game, well played a pěkný, tady ta první bitva se hodně povedla. A já jsem dal 9 winů, super. Takže jeden win nás dělí od výhry 10 000, to je pěkný. OK, dáme další bitvu, uvidíme jak to vyjde, pokud ne, tak nebudu zas tak zklamaný, aspoň to video bude mít 6 minut místo 3. OK, ne, vezmeme si Fire Spirity. Teďka, no to je otázka. Normálně mám radši Skarmu, ale tady těch challengech není moc dobrá, když je tady tolik spelů, takže si vezmeme asi Ice Golema, třeba. Navíc my máme Poison, takže Skarma bude docela k ničemu. Princeska nebo Dark Goblin, no, vezmu si asi Dark Goblina. A teďka Royal Giant nebo Lava. To je těžký výběr. Nevypadá to, že by proti hráči měl nějaký Inferno nebo tak. 12 seconds later. Vezmu si Royal Gianta. Uvidíme, jak to půjde. OK. Máme i balon, tak jsem si měl vzít lávu. OK, dáme Royal Gianta dozadu. Tím bychom mohli začít pěkně. Oh, a náš protihráč je dost agresivní. Ale to nevadí, aspoň to obrátíme na velký counter push. Sice nám dost ubral, ale myslím si, že teďka tady máme obrovskou armádu, která by ho mohla dost rozdrtit. Oh, teď by se šikl nějaký zap nebo něco takového. Bohužel nic takového asi nemáme. Takže náš counter push byl totálně skantrovaný. Přihodíme sem Hoga. OK. Ježiš, on má Elite Barbary, to je strašný. Dáme sem Ice Golema. Ať je odtáhne. Odtáhnu jenom jednoho pro jistotu. Špatně jsem ho položil. Škoda. Zatím tohle nevypadá vůbec dobře. Dáme Royal Gianta před toho bowlera a uvidíme, co to udělá. Třeba se to povede tentokrát, ale vím, že má zase tu skármu, kterou jsem mu dal. OK, dáme sem Rage a uvidíme, třeba nám to pomůže. Pojď. Jo, trošku to pomohlo, myslím si. 900 života na taverce, už je to trochu vyrovnanější, než to bylo. O, my máme lávu. Náš spoluhráč má lávu. Pěkný. OK, naznačujeme, že jsem dá. Pěkný. Dáme sem Fire Spirity. Proti tomu, Lumberjackovi, Ice Golem na obranu, banditka mu pomůže, pěkný. A my máme balon. My se dáme asi Royal Gianta ještě, aby odklonil různý ty věcičky. A teď se dáme balon, který pomůže té lávě. A tohle by mohlo docela dobře být. Přehodíme ještě Rage. A tohle stop bude zase pěkně možná na 3. No to asi ne, ale docela to vyšlo, pěkný. Je to teďka hodně vyrovnaný a my máme zase další lávu v rotaci, nebo náš spoluhráč. A koukám, že chce být hodně agresivní, tak klidně, proč ne. Ale pomůže mu tady balonem, nemyslím si, že by mu nějak extra pomohl. Tady ten graveyard, dáme sem Rage a tohle by mohlo vyjít, dámy a pánové. Oh. Tak možná ne, možná ne. Ajajaj. Je to tady dost, to bylo těsný. Balon možná dá hit, možná nedal, nedal, bohužel. Je škoda. Ale posledních 600 damage my máme přece raketu. Raketa by to nedodělala, podle mě. 493, přesně to jsem si myslel. Ale banditka tomu ubrala na 29. Náš spoluhráč tam dává poison a pěkný. Další výhra. Je super, já jsem nečekal, že mi to takhle půjde. Myslím si, že je to hlavně zásluha mých spoluhráčů, protože já to totálně lamím, ale každopádně máme 10 000. Wow, to je úžasný. Tak jo, jdeme do další bitvy, uvidíme, zda se dokážeme dostat na těch 12 winů, i když mě o těch dalších 10 kanon kartů nějak extra nejde. Podle mě nějak nepotřebuju, nebudu je nějak používat, ale proč ne, je to zdarma. A věci zdarma se vždycky vyplatí. Wow. Pam se může docela hodit, možná víc než heal, takže si ho vezmem. Lightning nebo Lock. Nepřítel má tady ten Goblin Gang, takže Lock bude asi lepší volba, hlavně doufám v to. A Sparky nebo Klon. No oboje docela takový napitel. OK, vezmeme si Sparkyho.
Tohle nevypadá moc dobře. Snad náš oponent to zachrání. Máme Real Giant, to není vůbec špatný, máme taky Graveyard. Proč ne, začneme tady Elixir kolektorem. Dáme ho třeba sem. A uvidíme, co bude hrát náš spoluhráč. V rotaci nemá nic extra, takže mu tady pomůžem. Ou, tím Royal Giantem. Dám ho takhle sem, aby udělal štít. Lognem tady Dark Goblina a přesunem se do Counterbushe. A mohlo by to i docela být. Přihodním tam Minera a uvidíme, co udělá ten Prince. Zdá se, že asi nedojde k té taverce. Ale bylo to dost těsný, Royal Giant dal pár hitů, ale já jsem totálně teďka na nule. Snad je na tom náš spoluhráč líp, aby tohle to trošku ubránil. Rychle Executioner, dobrý. Tohle byl hodně těsný. Ten Cannon Card se málem zaměřil. A dobrý, zatím je to dost vyrovnaný, nechápu, proč tam zase hází Wizarda. Asi tušil, že se tohle to stane. Dáme sem Royal Giant a rychle jako štít pro tu Minion Hordu. A uvidíme, snad to pomůže. Oh, ten Lightning, co jsem mu dal, nás teďka docela drtí, možná, že to byla špatná volba, ale zase Lock se hodí proti tomuhle. Pěkný. No. Dáme sem dalšího minera, dva minery, uvidíme, co to udělá. Princeska snad dodělá tu mušketýrku a miner zatím dá nějaký ten damage. Executioner, pojď. Dobrý. Chtělo by to zase toho Real Gianta. Nebo ten Graveyard by se tam teďka hodil. Dáme tam Graveyard, sice jsem ho nepoužil zrovna chytře, protože možná zbudím tu hlavní taverku. To se taky stalo, ajajaj. Máme raketu, takže naštěstí to spoluhráč náš může dodělat společně, když tam dám tady ten lock. Pěkný, navíc máme minery, takže by to mělo být v pohodě, bude to asi 1-1. Půjdeme na tady na tu druhou taverku, uvidíme, co tady udělá ten Real Giant, snad to stihne dodělat. Uvidíme, ještě jedna střela, pojď, dobrý. A docela se nám tady daří, dám sem Executioner na obranu. Může bránit obě strany tady z té pozice. A teďka tady ten Hawk Rider mě docela štve. Ten lock byl moc předčasný a tohle vypadá, že bude náš konec. Bohužel, je to škoda, ale good game. 10 winů je dost dobrý. A jdem si otevřít tu čestku. 330 karet, to je docela pěkná výhra. Pěkný počet. Jdem si to otevřít a uvidíme, co padne. Vypadla legenda, tak bych se nezlobil, ale to říkám asi vždycky. OK, raketa. Hawk Rider, proč ne? Ten se hodí vždycky. Archerky, ty jsou docela k ničemu. Heal spell, taky k ničemu. Teď se ukáže pravda. Pokud padnou epiky, tak potom by mohla být nějaká ta legendárka. Škoda Betty. A co padne teď? 3 executioners, proč ne? Ty taky občas hraju. OK, občas, hraju skoro vždycky. Tady je sbírám, teď je budu sbírat na level 6. OK, tohle bude všechno k dnešnímu krátkému videu. Já doufám, že se vám líbilo. A pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr. A samozřejmě, pokud máte nějakou otázku, zeptejte se dole v komentářích a já se vám pokusím odpovědět. Ale tohle bude opravdu všechno a uvidíme se u dalšího videa.